Biskupského gymnázium ve Žďáře nad Sázavou je jedním z 10 míst v republice, kde se pilotuje nová učebnice matematiky. Je založena na principu takzvaného hejného metody, která pomáhá žákům, aby objevovali matematiku s radostí sami. Profesor Karlovy univerzity Milan Hejný je původem teoretický matematik, který se postupně začal zabývat didaktikou matematiky. Jeho metoda vychází ze 40 let trvajících experimentů a historických poznatků z dějin matematiky. Jedním ze členů jeho týmu je Jan Šedo, který učí na Biskupském gymnáziu. My sbíráme zpětnou vazbu od těch pilotujících učitelů, kteří hlavně sledují, jestli nějaké děti nejsou frustrované tou matematikou, nebo naopak, jestli se v té hodině nenudí. Učebnice pro šestou třídu se pilotuje v praxi na 10 školách v republice. Hlavní odlišnost od klasického výukového modelu spočívá v zaměření na budování schémat. Ty děti nejdřív budují zkušenosti na jednotlivých případech, potom si to nějak vlastními slovy popíší a teprve potom přijde matematický zápis. Díky tomu si žáci v hlavě budují schémata. Jednoduše řečeno, například si postupně sami uvědomí, že polovina je také číslo 0,5. Takže když 12 třetin jsou 4 celky, tak tady to musím doplnit do dalšího celku, to znamená 2 šestiny. Metoda používá takzvaná didaktická prostředí, kterých je zhruba 25 a která jsou dětem dobře známá. Důležitá je i role učitele. Ten učitel je tady jenom jako facilitátor, který předkládá úlohy k řešení a potom moderuje diskuzi dětí. Příležitost díky němu dostávají i ti, kteří nejsou průbojní. Jedním z pilotujících učitelů je Hynek Humlíček, který matematiku učí už 20 let. Poslední rok hejného metodou. Děti se učí diskutovat, problémy vysvětlují jeden druhému, pracují hodně ve skupinách, měl by mít radost z poznání, z objevování těch matematických záležitostí. Hejného metoda se líbí i Vojtovi Roseckému, který studuje na Biskupském gymnáziu. Na základce v prvním stupni jsme se učili takovou matiku počítání furt dokola. Když to tady už na tím musíme trochu přemýšlet. Učebnice pro šestáky se bude pilotovat ještě příští školní rok, potom se dostane do běžného prodeje. Nynější šestáci se hejného metodou budou učit až do 9. třídy. A v příštím roce se do projektu zapojí i 2. žďárské gymnázium.